No jo, možná, že to jde. Tak to poznáme, jestli to jde. To nevíš? To máš hračku, co děláš? No takový to... mrňavý, to je pro hraní na malý děti. To je taky pro malý děti. No však tam bude malý, no nemusíš být. Nemusíš být obar vždycky. Takovej situace. Hlavně když teďka tam budeš slyšet, jak mě to nadáváš. No nadávám ti, protože ty hodně nenadáváš.